Vladimír Mišík prožil několik svých světů, které už dávno skončily. 60. léta byla pro začínajícího rockera zlatou érou, 70. a 80. pak plná zákazů. Po revoluci zasedl na 2 roky do poslanecké lavice a v novém tisíciletí odmítl státní vyznamenání z rukou prezidenta republiky. Ale jeden svět bude pro Vladimíra Mišíka navždy zahalen tajemstvím. Svět jeho otce, amerického důstojníka. Ten byl po válce odvolen do Koreje a už o něm nikdy neslyšel. A jak to s Vladimírovým muzikantstvím vlastně začalo? V raném dětství jsem víceméně poslouchal třeba v rádiu, my jsme bydleli s maminkou v jedné místnosti, tak jak to bývávalo, ty rozdělené byty, že? Takže tam vlastně 3 rodiny, které my s maminkou měli jednu místnost, takže jsem měl tu jaksi výhodu, že jsem tu mou postel měl přímo u rozhlasového přijímače a já jsem miloval rozhlasové hry. Prostě rozhlasové hry, jako takový ty okolo, myslím, že v 8 hodin, že začínaly a pak jako, tak to jsem měl teda povoleno, že teda jako potichu, jo, maminka třeba něco byla v kuchyni, teda v kuchynce, takový v rohu jsme měli takový kuchyňský kout, tak to mě těsně bavilo a přiznám se, že jsem ani muziku tak jako nevnímal nějak zásadně, dokonce teda si pamatuju ještě, že co by tak asi 5-6 let, že se mě hrozně líbily takový ty nedělní polední symfonický orchestr hrál, jo, jako vždycky nějakou, já nevím, jestli to byla jako ta lehčí vážná hudba, nebo jo, taková ta v neděli po obědě to bývávala. No, takže to, a to mě tak jako začalo jakoby fascinovat, jako zvuky, že vlastně ten orchestr je nádherná záležitost, že, protože to je prostě taková pestrost barevná zvukově, jo, melodie prostě a tak dále, tak to mě fascinovalo. Ale takový jako jeden z těch zásadních zlomů v mém vnímání muziky bylo, že jak jsem tak večer u toho rádia, tak jsem tak jako kroutil a teď jako jsem hledal ty různé stanice a některé byly rušený a některé ne, že jo? To byly ty krátké, že jo? Ano, na krátké. A najednou jsem slyšel muziku, která mě úplně fascinovala a to jsem našel Radio Luxembourg. A to byl takový první impuls, kdy maminka měla ráda ty velký orchestry, že jo, jako Glenn Miller třeba, jo, nebo Karel Vlach a tak, a tohle poslouchala, měli jsme posledně už pak i gramofon, takže to poslouchala ráda tohle a Dixielandy, že jo, a já jsem najednou slyšel něco, co prostě mě přeběh mráz po zádech a tam někde jaksi to byl takový iniciační, jako že teda teď jsem najednou si říkal, ty brďo, to je taková senzace, tohle bych chtěl, jo, a pak jsem i v parku potkával takový ty chlapce s tím Emanem, jo, s tou španělkou a oni vyřvávali toho Elvise tak trochu jako, nebo něco podobného, no a tak to se mi líbilo, že taky kolem nich byly ty holky, že, takže tak jsem si říkal, hele, to je ono, jo. Já jsem vyrostl bez otce, že jako nemanželský dítě. Maminka mi párkrát vyprávěla o mém otci, protože se nějak vlastně na sklonku války odstla někde v Německu až nějakým podivným způsobem, který do dneška mi není úplně jasný, něco hovořila o nějakém jako části Červeného kříže, ale jako začal někde německý armády. A pak se nějak báli Rusů a tam za demarkační čárou vlastně tam přeběhli k americkým vojákům. A ona tam pak nějak trávila nějakou delší dobu, tam se zamilovala, že tam jsem byl počát, že a pak jako dobrodružné děvče, můj otec teda byl odvelený do Koreje, kde teda ještě ten konflikt jako teprve jakoby tam bylo napětí, že a tam ještě nebyla válka, ale byl odvelený s tím armádním sborem a maminka jako odjela teda jako ku podivu do Prahy, byť Slovenka. A tady nějak prostě jsem se narodil na Štvanici, že jo, a pak teda, co by jako dítě a v tom jednom tom malém prostoru té jedné místnosti, tak jsem docela jakoby těžce nesl, že vlastně ty kamarádi měli tu rodinu, že jo, jako, že měli prostě, že tam ten otec byl a jako u nás jako otec nebyl a maminka se snažila jako pracovat, brala takový večerní, ale pak dělala dokonce na americké ambasádě, jo, takže nejdřív tam vedla snack bar, pak dělala takovou jako paní v domácnosti, jako je ten babysitting, no a večer ještě chodila hlídat, ale já jsem byl doma sám, že, takže tam to bylo takový, že tam teda se přiznávám, že teda
jako jaksi, že ten otec nebyl, tak to jsem nesl poměrně těžce a možná to trauma lehký, jako pořád jaksi mě, jaksi, ne že pronásleduje, ale občas prostě třeba v těch snech někdy se to nějak jako objeví, takže se snažím tedy sám jako být jako takový ten fajn táta, jo, jako aby, jo, takže a je takový jako legrační, že tenhle dům teda měl majitele, že jo, my jsme pak si tady koupili jako byt, ale do podnájmu se sem nastěhoval můj syn, nejstarší Martin, že jo, a naše dcera teda jak si od nás se přestěhovala ještě o dvě patra vejš, pan jako domácí nebo spolumajitelný, tak jako jí tam pronajel jako 1+1, takže my vlastně bydlíme pořád v tomhle baráku, takže já jsem celkem docela blažený záhle, když se setkáme, to znamená jako rodina, včetně teda jako ještě i mý bývalý ženy, která tady jako u syna bydala nějakou dobu, ten bydlí tady za rohem, která pro našeho Adama třeba dělá štrůdl, nebo jo, takže někdy prostě s těma dětma si děláme tak jakože večeři a to je fajn, jo, když pak jako sedí. Ta rodina máme jako i delší stůl v kuchyni, sice nevelký kuchyně, ale prostě ten stůl je dlouhý, aby jsme se tam vešli a prostě to je taky jedna z věcí, která mě poměrně jako naplňuje, že prostě snad jsem takový ten otec, kdy se s ním ty děti pořád ještě rádi baví. Takže vlastně jako ten dotaz, který jsem měl, co byste se ještě maminky zeptal, kdybyste, tak je jasný, že jo. Ale člověk to tehdy nevěděl asi, že se má ptát. I vlastně, protože to byly ty 50. leta, já jsem se narodil 47. Teď ona prostě nějakou, nevím jakým způsobem se vlastně dostala do zprávy služeb diplomatickému sboru, který jako obhospodařoval všechny ty ambasády a dělal na té americké ambasádě. Já nevím, jaký to mělo souvislosti, ale byla to taková poměrně, bych řekl, jednoduchá ženská, takže samozřejmě to STB se snažilo, všechny tyhle ty lidi se snažilo mít pod palcem a teď ty informace, co ona tak v tom sneku nebo od těch dětí mohla jako vynášet, takže to, ale prostě byla pod tím také, dokonce se párkrát zroutila, párkrát jí odvezli do Bohnic, protože ten tlak pak jako byl občas tak enormní, takže to byly takový ty traumata, které jsme jako prožívali, takže prostě no nic, abych to skončil, že ten život nebyl jednoduchý, ale tak nějak si nestěžuju. Vyhodí. A ještě a dětský šaty máš na harmoniku. No tak vidíš, je tu. Kurva, ale ty jsou nakonec taky docela dobrý právě. Tak to zahraje Pavlíček. Pavlíček na musel. Takže bych vyhodil tu cymbálku. Já jsem pro. Bublinky, cymbálku. A co ještě jsem to? Jo, jen já. Jo. I co, hele, zrušíme toho všecko. Já vypůjdu do důchodu a budeme dobře. Po škole se šel učit na filmový studiu Barrandov jako truhlářem a chodili jsme do Ondříčkovy ulici do školy a tam jsme se potkávali s takovýma kamarádama vedle z Umprumky, který tak jako o té muzice jsme si povídali a tak jsme nějak jako přišli na to, že bychom to mohli dát dohromady, jak to tak x, já nevím, stovky mládenců, prostě děvčat, jo, také založili při nějaký škole vlastně svou kapelu. Takže jsme jako začali zkoušet nějaký, tak jako nejdřív to bylo v bytě, že jo, no a měli pak, jsme hráli na ty rádia a tak dále, takže vznikla jako taková první big beatová kapela Uragan, jo. Náš největší hit byl Hippy Hippy Shake. Pak jsem udělal konkurs, jsem viděl v Mladém světě, tak jako, že kapela Komety hledá jako zpěváka, že vypisují konkurs, tak jsem se přihlásil, to jsem udělal, takže mě vzali. Pak jsme hráli tedy s Kometama a z Komet potom vlastně Radim Hladík dostal nabídku od Oty Bezloji a to vznikali Matador. Že? Takže jsem Radimovi řekl, hele, nechcete zpěváka, že? A on říkal, zeptám se. Tak se zeptal, no a Bezloja se přišel podívat, jak vypadám teda. Řekl, dobrý, no. Takže jsem se osnul Matadors a to jsem teda ještě vlastně, jak si chodil na Barrandov, jako jsem se učil poctivě tím truhlářem, moc mi to teda nešlo, asi bych se neuživil, teda nebyl jsem z těch šikovnějších, ale ta muzika už mě brala, už jsme hodně zkoušeli, no a pak tedy jsme i začali jezdit ven a to bylo díky tomu, že Wilfried Jelínek, který byl původně bubeníkem,
tak posléze pak dělal manažera, takže a on byl jako východní Němec a studoval tady medicínu, takže zorganizoval, najednou jsme prostě dostali nabídku a jeli jsme na asi měsíc a půl do Banzinu jako východní Německo k moři, hrát tam po různých takových pohodích všelijakých. A to jsme hráli, já nevím, 3 hodiny, takovou jakoby víceméně jako k tanci, že? Rock and roll, big beat a tak. A to bylo takový, že já jsem vlastně mamince to nějak neřekl, protože ona by mě nepustila, že jo. Protože... Soudruzi vás pustili a maminka ne. No tak to do NDR se mohlo. Na doložku. Ale to ještě nebylo jako na západ, to bylo jako... sice směr západ, ale jako východní Německo. A takže jsem tam odjel, pak jsem jí poslal pohlednici, kde jsem, aby neměla strach, no. Že jsem někde zmizel, protože je pravda, že už v té době jsem tak jako občas třeba jako domů nepřišel, jo. Takže to tak jako dopadlo dobře, no a tam jsme pak jako hráli ve východním Německu a vím, že pak jednou jako vyšel v takovém tom jejich nějakém Zeitungu takový jako článek o strašný hudbě, která cloumá jako východní německou mládež, že jak je to teda příšerný. A ty tam a jak ta móda, ty delší vlasy, ne dlouhý, to byly delší vlasy. No a tam jsme byli vyfocený my, anonymně, tedy jako matrvost. Tak je to hrozný. No, jasně. A pak tam psali, jako pak vyšel ještě nějaký článek Beatles aus Prague a tak. Raz, dva, tři, dva, čtyř, dva, pět, šest, sedm, osm, 20, 50. Já vyhodím noční lov, vole, a jiný jak nechám, ať je tam, to jsou taky big beaty, všecko, aspoň jo. Tam, ať je tam jedna taková. Hej, dva, tři, čtyři, pět, šest, pět, šest, dva, sedm. To už je zradíme, pak půjdeme vlastně, no. jakoby dolů. Pak byl první koncert v Praze, který byl prej grandiozní, Matadors. No, protože jsme byli hodně sehraný, jo. Taky ještě jeden velký zážitek byl v té době, kdy ten rok si přesně nepamatuju, ale vlastně tady byla jako první big beatová kapela, pozvaná Prago koncertem. To bylo tady ve Veletržním paláci, ve Fučíkárně takzvaný, a to byl Manfred Mann. To teda byl koncert, jako to jsme poprvé viděli vlastně opravdu jakoby špičkovou kapelu, že předtím to všecko bylo jenom buď to z toho rádia, nebo nějaký magnetofonový pásky, že těch pár fotek nebo nějaký časopisy, ale to prostě bylo opravdu naživo. Pak nás tedy jako fízlové hnali, že to byla samá mánička v tom sále, že takže teda mánička, jo, to, takový ty přesoušety vlastně. Že? No a to teda bylo jako docela, ten závěr byl takový poměrně nesmyslně drsnej. No, ale ten koncert byl fascinující, jo. Takže to nás taky tak jako, to byl taky jeden z těch několika impulzů, že jsme viděli profesionální partu, která hrála super. A vy jste jsme vzali příklad z Paula Jonesa, že jo? Trochu, skákali jste. No, já jsem trošku se začal víc pohybovat potom ještě. A pak jsme měli ty roláky taky, jo. To byly taky ty detaily směšný, jo, že třeba jak ty Beatles chodili jako slušňáci, že jo, v těch oblecích a ty Rolling Stones taky chvilku byli v těch oblecích, ale pak jako začali se oblíkat každý jinak, jo, takže pak jako my jsme to tak ty trendy lehce jako sledovali a zároveň teda samozřejmě i ty styly a muziku a Matadors v podstatě jsme hráli převzatý věci a dokonce to bylo tak jako zvláštně rozdělený, docela fajn, že Karel Kahovec, který tam zpíval s Honzou Obermajerem, měli takový vyšší hlasy a oni jako inklinovali k těm melodičtějším peckám, co znamená, to je, já nevím, Beatles, prostě takzvaný ten Mercy Sound. No a já jsem zase, protože jsem měl takový, jakoby, jsem nebyl takový jako vokalista, ale takový spíš vykřikovač, takže mně se líbily takový ty bluesově jako orientovaný záležitosti, to znamená ty britský Rolling Stones a tak dále a tak dále. No, takže jo, zpěv tady je, dobrý. Jo. Hej, ty vrdil to nahlas, ale to se mi zdá jenom, viď? To se mi zdá. Shubu babu dzibu, hej baba. Choo bay, choo zing a zag, zing a zog, zing a zing a zog. Shabu zilu dziba ba, baba juba, baba juba. První vlastně taková kapela, která jako byla zajímavá pro mě, myslím, bylo Flamengo.
a deska Kuře v hodinkách. Jo, tak to je famózní deska, že? To byl soubor, který to se zcukly hvězdy, prostě, že v té době i ty kapely jako všechny hodně zkoušely, jo, takže my jsme vlastně jako pracovali, to ne, že by jako sepsali partitury, jo, nebo aranže, to vlastně vznikalo spontánně a dohodou. Měli jste noty? A ten Edur, neměli jsme noty. Takže jsme se tak jako domluvali a tahle tvorba byla taková, jako že teda třeba, samozřejmě já jsem třeba přinesl nějakou tu písničku v zásadě harmonicky, melodicky, ale ty aranže, mezi hry, všecko to, prostě ta aranže, jako to bylo společné dílo. My jsme většinu těch věcí měli otextovaných anglicky. A teď byl najednou problém jako deska, ano, Hynek Žalčík, vlastně takový jako jeden z prvních producentů, tady tak jako na volný noze. Maminka dělala v účtárně na Suprafonu, tak ho tam znali už jako malýho kluka, tak vlastně tam měl nějaký konekce, takže že může být deska, že? A to bylo teda jako vlastně úžasný, ale už vlastně nastala ta doba, protože to byl nějaký ten 71. druhý. To už začínala normalizace. A to už byl zákaz anglicky. Takže to Kuře, co teď, že jo, tak Hynek říkal, tak pojedeme za panem Kajnarem, že jo, a na Dobříš, jako je to domluvený, že má zájem, on už předtím napsal pro Michala Prokopa Město R, takovou ohodu, dá se říct, jako větší kompozice to byla, takže jsme tam zajeli, tak jsme mu dopustili a on jako muzikant, že jo, geniální básník, tak prostě se mu to líbilo, jsme si tam povídali u toho magneťáku, takhle jsme seděli na zemi, že on se nám omlouval, že nemůže, že prostě nemá ani víno, nic, protože mu to jako zakazujou, že byl v takovém nějakém režimu. No a takže zdálo se, že je nadšenej tou muzikou, se mu to fakt líbilo. No a pak nám to odevzdal, v podstatě to vypadalo, že to byly dvě noce, protože byl termín, tak evidentně kruhy pod očima a teď nám dal teda, jako on si napsal jako do notového, napsal si zpěvovou linku, melodickou linku zpěvovou do not a nad to psal ty texty. Počin, že jste jeli za Kajnarem, tak samozřejmě jeho básně, že jo, to je jasný. To ty jsem znal samozřejmě a znal jsem i takový ty, on vlastně napsal hromadu takových, to se nedá říct, že překlady, on vlastně přebásňoval některý americký evergreeny. Některý jsou překlady, některý jsou jakoby jeho jako volný jako básně, ale vlastně ve formách, jako který byly přímo vybízely i třeba k zhudebnění, což jsem teda udělal až potom Kuřetě. Vlastně můj první kontakt s Josefem Kajnarem byl, že on psal vlastně na tu danou muziku vlastně ty texty, které jsou na Kuřetě. A to potom následně bylo VTC, že už jste potom zhudebňovali jeho verše. Pak to bylo takový mezidobí trošku, kdy já samozřejmě přeskočil nějaký kapely, které třeba byly fajn, ne že bych třeba, ještě bych měl zmínit Blue Effect. Že? Tam jsme dělali i částečně svoje věci, taky vlastně vyšla deska, taky jsme hodně jezdili vlastně do Polska, takže jsme zpívali i anglicky, ale pak Radim nějak usoudil, že teda jako ta čeština, a hlavně se mu líbil Lešek Semelka, mě už měl plný zuby, takže jsem dostal padáka. Jo, takže... Až tak to bylo? No, ale to tak v kapelách bejvá, že? Vyhoďme ho z kola ven, jasně, ale to je v pořádku, protože samozřejmě v tu chvíli my jsme i přes média na sebe trošku jako tak, jako jsme něco si vyčítali, ale vlastně... A když jste úplně rozdílili, jako, já nevím, vy byste asi Klíště nezaspíval, jako Semelka, že? Radim už inklinoval k takovému tomu art rocku. Jazz rocku, jak se tehdy říkalo. No, to nebyl u něho jazz rock, spíš ten art rock, jo, takový jakoby kompozice dlouhý a opravdu i ty melodie, takový klenutý, to ten Lešek uměl senzačně, že, takže pak jako dělali tuhle muziku a já jsem spíš inklinoval zase opět spíš k takovým těm kratším, jo, těm písničkám, bych to řekl, a vlastně mě to bavilo dělat takový spíš k tomu rockový, nebo tomu big beat. No. A to se člověk nevyhne vlastně těm různým vlivům, to se nedá. Jo.
co jste provedl komunistům, že vás zakázali? Nic, já jsem jim nic neprovedl. To oni si usmysleli prostě v tom jejich jako systému, že teda musí mít nepřítele, že jo? A tak to tak různě vyráběli podle mě. Jo? To je jako i ten Stalin, že jo? Jako ten, ty čistky, tak to bylo od já nevím, různých jako svých soudruhů, až pak jako posléze to šlo až přes učitele a jo, že to jo, a buržuazie a to, jo, tak to prostě ty komunisti takhle měli, protože pořád museli mít nepřítele. Bojo. Jak to bylo fyzicky, a? Reálně? Měl jste strach? Tadyhle zazvonějí, tamhle půjdu, zakážou, uživím se, neuživím se, s odstupem času, jako jak to bylo? V tom věku člověk strach, jako neměl jsem strach, jo. Ale samozřejmě byly takové ty chvíle, kdy jsme šli třeba do hospody a kluci tam byli, nějaký mánička, říkali, bacha, policajti jdou, už chytli 4 kluky vedle hospody, jo. Tak jsme se vytratilo, takže takový ten, ale ono to byl trošku jako, samozřejmě bylo to, jako byla to perzekuce, ale zároveň přitom byla stranda. Jako to bylo jako, kdyby jsme se hráli na lupiče a četníky, jo. Takže vlastně jako to člověk bral s takovým jako trochu humorem. Samozřejmě humor mě přešel posléze, když se doba nachýlila vlastně a s kapelou ETC jsme začali takový ty věci, jako já to trošku rozšířím, na těch agenturách, které jako měly dohlížet na ty umělce, aby nehrály ty nepatřičné záležitosti. Takže tam se dělali jako ty takzvané rekvalifikační zkoušky, to bylo každý rok. Vlastně člověk šel se znova jaksi předvést, že teda jako umí zpívat, že ovládá nástroj a tak dále, ale zároveň tam byl politický pohovor. A když teda někoho chtěli zkoupat, jako měli na něj něco, nebo prostě jim neseděl, no tak stačilo se zeptat třeba, kdo je ministr kultury Albánie. No a už to bylo, že? Protože jako neprošel politickým pohovorem a už mu nedali takzvanou licenci, teda to nebyla licence, že? To bylo to, že mohl být jako členem jako tý umělecké agentury. No, takže takhle to se stalo i několika kolegům, že prostě takhle skončili, pak teda začal ten underground, že? Tak byli neoficiální, my jsme teda jako v zaplať pánbu byli oficiální, ale pak byly takový ty problémy dílčí ve smyslu, třeba jsme šli na Suprafon, že deska, no a já jsem odevzdal 12 textů a z toho mi schválili 4, že? Jo, a to byly takový ty úsměvný, ale to už moc úsměvný nebylo, že? No, řekněte příklady, no. Protože dnešní člověk už si to ani neumí představit, co těm komunistům v tom textu vadilo. No tak třeba příklad Josef Kajnár, jsem udělal takovou jakoby vyprávěcí písničku Královský večer. Jo. To je nádherný text o tom, jak jeden čeká chlapec, čeká na své děvče na stanici tramvaje. A teď se to tam odehrává, takový ty různý obrazy. A pak je tam najednou, že splane a autodafé zažívá jako tou láskou, že prostě jo, plane a že a ty tramvaje a ty šelijaký ty a pak královna ze Sáby vystoupí a veze spoustu darů, je pointa, čili je to evidentní, o co v té básni jde, jenže samozřejmě Palach a autodafé zažívá prostě to neexistovalo, takže prostě tadle na to tam číhali cenzoři na Suprafonu, komise textová. Jo? A pak teda se nedalo, tak my jsme jako udělali to, že jsme opravdu naskoušeli vlastně velmi rychle jako další písničky, no, ty jsme odevzdali a ty zase nějak absurdně, jo, třeba Sochy, to je vlastně jako docela, jako bych řekl, eroticky jako dladěná písnička, ta prošla úplně v pohodě, takže ono to nemělo nějakou logiku. To bylo v tom roce, myslím, že v 82., kdy teda z ETC jsme byli takzvaně neplánovaně populární. To znamená, že opravdu jako chodili davy, že jsme vyprodali. To byla ta první deska, Stříhali do hola a tohle. To byla ještě solová, pak byla ještě ta dvojka ETC. Jo, takže v té během ta dvojka, ta modrá. No, ta modrá taková. Takže prostě najednou prostě publikum a ty festivaly začaly takový, který taky jim neleželi v žaludku, protože tam se scházely ty máničky zase, že jo. Byli takový, chovali se tak jako uvolněnějíc, než jako by si představovali, že socialistický člověk se má chovat, byť mladý na koncertě. Ale v tom 82. vlastně to bylo tvrdý, protože to přišel po jednom takovém výborném koncertě v Lucerně, který fakt byl senzační. My jsme tam promítli, za pódiem jsme
pověsili obrovský trenýrky, jo. A s takovou jako kapsou, čili evidentně jako ze zadu byly tam takový plastový, bylo tam lano takový velký a na tam byly ty plastový kolíky jako na prádlo, že jo. Teď tam ty trenýrky takhle visely a náš kamarád Mirek Čtvor si udělal, myslím, že to bylo školní cvičení, takový portrét, jako můj filmovej, do školy a byl, nám se hrozně líbil, jo. A byl takový jako já se zbudím, jenom vykřiknu pivo, malej Maťo mi přinese lahváč a pak sedím v kuchyni a nějak klábosíme, tam jsou nějaký postavy, protože u nás byl pořád tak asi 10 let takový, jakoby ne večírek, ale když zavřeli hospody, tak jsme ještě šli si povídat a pouštět muziku k nám a někdo tam přespal. No prostě jo, taková, jako nechci říct, že komuna, ale vlastně jako to byl dost takový živej byt a tak to pokračovalo a já jsem pak nějak chodil Prahou, nějaká babička vyzvedla popelnici, že podíval se, co tam je a tak dále, až to skončilo na Špejchaře, to už byl takový kiosek u nás tady na Letný a tam byla taková jakoby imaginální otázka, a co jako bude dál, jo, jako. A já jsem tak jako tam něco naznačoval, že naše budoucnost bude asi taková, že tady dřív byly takový nádherný dřevěný lavice u toho kiosku, no a teď tady stojíme u těch umakartových stolků, takových jako jo, ty železní a ten umakart. A jsem říkal, tak ta budoucnost bude asi jako nějaká umakartová, něco v tom smyslu. A ten film jsme promítali v té Lucerně, než se vystřídali kapely. Jo, tak jo, technice, jak jsme nechtěli, jako aby tam byla ta pauza dlouhá, tak to byl tu asi 10 minut. Tak jsme to tam promítli na ty trenérky. Takže pak ten zákaz byl, že teda nesrovnalosti při koncertě v Lucerně a nedodržování repertoárového listu, což jsme teda nedělali vůbec. Že? Protože to si pak ještě vlastně komunisti vymysleli, že se budou hrát komponovaný pořady. A to bylo jenom z jednoho prostého důvodu. Aby byl scénář, a když jste nedodržel scénář, tak zase měli jako páku, jak prostě hodit klacek pod nohy. No. Takže pak jsem teda na 2 roky byl zbaven jaksi možnosti muzicírovat. Vlastně Šafrán, což bylo jako sdružení písničkářů, který hráli někde na Vinohradech, taková ulička, už mi to vypadlo. Vzala mi tam takový sál a to bylo jak já to trošku přežeral, jako jít do kostela, jo, v podstatě, protože tam třeba Vládě Merta, nebo Jarda Hudka, nebo Dáša Voňková, že? Vlasta Třešňák, a to byly texty takové, jako, no. Že opravdu tam by špendlík byl slyšet, by ho někdo upustil, protože to bylo fakt jako úžasný a já se teda opravdu přiznávám, jak člověk je pod takovým, že se nechává ovlivňovat a inspirovat, tak vlastně pro mě to byla opravdu zase taky opět jedna z těch jako inspirací vlastně jako návštěvy těchto koncertů a těch folkových hráčů, takže že tam jsem se já začal zaobírat jako z té angličtiny přes tu takovou jako rockovou češtinu, jo, ty texty nebyly nějak zásadní, takže jsem si pak jako začal sám teda vybírat některé ty některé ty básně a zhudebňovat, něco jsem si i psal sám, to mi nikdy nepřišlo moc dobrý, to byl jako spíš doplněk, ale pak jsme začali jezdit, vlastně jaký, říkali jsme tomu Chunderground, jo, jakože to vymyslel Jarda Hudka, ČDG zkrátka. Ano, ano. Jo, a že, Kalanda že Merta ještě. Původně to bylo s Vláďou Mertou, s Honzou Hrubým a ještě s náma zkoušel Láďa Padruněk, basista, ale ten to po prvním představení vzdal, protože Merta zásadně, my jsme zkoušeli, že? Ty jsme to naskoušeli v nějakých formách, no ale pro basistu, když tam Merta to začne hrát v jiný stupnici a za úplně jinak, než, tak vlastně byl úplně zoufalej, tak říkal, kluci, do tohle já nejdu, to nejde hrát jako na basu tady. Prostě. Takže pak jsme jezdili trio, který bylo taky někdy variabilní, někdy se přidal třeba jako Petr Kalandra nebo Emil Vyklický, jednou byl v Olomouci, jsme hráli a on říkal, jo, kluci, dobrý, a tady je piano, můžu, a už hrál celý a půlku koncertu s námi hrál na piano. Takže to bylo tak jako improvizovaný a to nás bavilo. Odtud já mám takovou tu uchylku s těma papírama před seba, protože jsem přinesl nějaký text, který se mi líbil, takže jsem si
na to udělal pár akordů a jsem řekl, kuci, je to v G-dur. A už se to hrál. Povídáte si na jevišti jako muzikanti prostřednictvím nástrojů? To máme rozdělený vlastně na dvě takové jakoby se skupení a jedno je tedy ETC a tam se hrajou aranže. A to má taky svou logiku, že to prostě, jako když je dobře napsaná aranž a opravdu jako dobře zahraná, interpretovaná s takovým tím, jako ne takovým tím ležérním způsobem, ale s tím nasazením, což my se snažíme všichni. Prostě ta kapela zaplať pábu takhle funguje a taky proto třeba ty lidi ještě pořád, jako i když jsme takový už stárnoucí, takže jako choděj, tak to má svůj smysl. A pak mám to ČDG, jak už jsem zmiňoval, to takový variabilní trio. A tam teda je zákaz zkoušení, to znamená, že tam já hraju ty písničky a teď chlapci hrajou jako volně, jak se jim zachce a tam ta komunikace probíhá. Chcete-li to nazvat jako hudebním rozhovorem, tak vlastně jsou to takový jako hudební rozhovory. No já jsem četl, že Vyklický někde řekl, teď hudba není nic jiného než matematika, protože se ho ptali, jak to, že on si sedne a nikoho nezná a hraje přesně to. On říká, já vím přesně dopředu, jak to bude. Je hudba matematika? Tak pro nás takový samouky ani moc ne. To je my ještě pořád, jak si to zdoláváme a snažíme se hrát jakoby čím líp, teda čím déle tím líp, nebo čím jsme starší, tak aby to opravdu jako by bylo zajímavý. Ale zase třeba Honza Hrobí i z těch muzikantů úplně přesně to samé, jak říká Emil. Čili to je i nadání a hlavně, když hrajou v podstatě jako neharmonicky, tak vlastně to je úplně v pohodě, můžou hrát cokoliv. A je fakt, že v té naší hudbě vlastně ty harmonie zase nejsou tak složitý, tak to pro dobrýho muzikanta v podstatě není žádný problém. Láďa Myšík je můj nejstarší žijící hudební spolupracovník. My spolu s přestávkama hrajeme od roku 1963. A to znamená, že já hraju 50. sezónu. Láďa možná ještě víc. Jo, takže já to mám takový kulatý, no a co k tomu říct, tím je řečeno vše. Kolik máte takových životních etap, kolik máte za sebou Vladimíru Myšíků? Tak takový ten malej kluk, že? Pak jsem taky sportoval, že jsem hrál za Duklu Praha fotbal, předtím ještě Slávě vysoké školy basket, to jsem si myslel, že jako ta kariéra moje se bude ubírat spíš jako sportovně, ale pak ta muzika, to prozření v uvozovkách a pak teda byla muzika a ta muzika byla vlastně pořád. Mně se to skládá vlastně jako z takového, jako já bych to přirovnal možná jako Sisyfos, že člověk tak jako vyvalí jako ten bava na ten kopec úmorně, pak tedy si oddechne na tom kopci, on se teda skulí dolů, že jo, a pak znova. Takže já to mám jakoby takovou... Takže vy nechcete, aby se vám splnil nějaký sen, páč, kdyby se Sisyfovi splnil... Tak by neměl co dělat. Mně se tak trochu splnil nesněnej sen, že? A to bylo, když jsme v roce, myslím, to byl nějaký 90. hráli s Rolling Stones na Strahově. Že? To byla kapela, kterou všichni jsme tady tak nějak jako dlouhodobě, jaksi byli jsme fanoušci a zbožňovali jsme jako vlastně ten drsný projev a i ty texty takový jakoby nevázaný na nějakou konvenci. Jo, prostě jako a setkali dobrý. Jste se spolu. A najednou prostě jsme dostali takovou nabídku, že produkce Mars, že jo, Luboš Mittmeier, tak zavolal, hele Láďo, je možnost tady, jako že Stouni jako přijedou do Prahy a že by nějakou českou předkapelu, tak dáváme dohromady takový jakoby nahrávky, že by si to nějak vybrali. No tak my jsme měli zrovna dotočenou desku 20 deka duše. No, tak na kazeťáku ještě v té době, že jo, jsme poslali prostě produkci britský jako tenhle snímek a dopadlo to tak, že tedy Mick Jagger said, jo, že Vladimír Myšík a et cetera. Takže jsme byli jako jakoby blažený, dokonce jsme mohli i zkoušet, což bylo skvělý. A on se tak ptal, jestli nebudem trošku nervózní,
že teda se očekává těch 120 tisíc lidí, což je jeden z velkých koncertů, asi možná největší v té šňůře Stounu. A teď mě to nedalo, já jsem říkal, že ani ne, že jsme teďko nedávno hráli jako pro zhruba skoro milion lidí. A on tak koukal, tak se říkal, no ale že jako samozřejmě jako demonstrace na letenský pláni, že? Ale jakože ten DAF, to mě běhal v ráz po zádech, jo. Z BFX jsme hráli v Lucerně před Beach Boys, jo. Ty si nás dokonce museli poslechnout, protože neměli úniku, tam ta šatna je hned za pody, jo. A dokonce jako přišli, jako, nebo jsme hráli před Alvin Lee, takový kytarista, Albert Lee, já si to pletu, to je jako country kytarista, který je s Erikem Klepnem, a my jsme hráli v partě s Radimem Hladíkem a s Honzou Hrubým, a já před nima v Lucerna baru, a když jsme lezli tam takhle dolů po těch schůdkách do té šatny, tak oni stáli a tleskali. Takže to jsou takový ty pocity, že člověk si nezahraje s těma muzikantama, ale vlastně taková, to opravdu člověka jako blaží, že ten potles od těhle to kytaristy, který je světový, jo. Takže Albert Lee, takže to prostě byla podsta, a to se tak jako to člověka zahřeje, že jo. Vláďa byl vlastně úplně první takový pro mě zásadní člověk z toho Big Beatu, s kterým jsem se už jakoby student potkal, a tak jsme se nějak zkamarádili, já co by ještě teda školou povinný jsem občas jezdíval teda do Prahy zadžemovat si s ETC, nebo když třeba kluci hrávali v Brně, tak i s Karlem Holasem, s kterým jsme tehdy vlastně studovali na konzervatoři, tak jsme zbalili čelo a housle a šli jsme si zahrát do Variace. Mění se u vás základní životní pocit, když je člověk 20, 30, 50, 60? No tak jako řekl bych, že skoro zásadně, jo, protože tenkrát jako i jako muzikanti, že, a kteří jezdili po republice, tak my jsme byli neustále v nějakém kavasu takového toho společenského setkávání. Že, jak už jsem tak lehce naznačil, tak u nás doma moje první manželství s Katarínou a syn Maťo, zvaný Martin, tedy se jmenuje, tak to byl, tam bylo pořád spousta lidí, jo. Nebyl to jakoby mejdany, jo, ale prostě bylo to takový, že přijeli chlapci z Moravy, tak bydleli u nás, tak prostě gary matky jsme rozdávali, jo, a tak dále, že měli jsme 3+1 posléze z toho původně teda rozděleného bytu, pak se to poslučovalo, že jo, takže pak jsme ten byt jako nám spadl do klína a takže my jsme žili samozřejmě takovým, jako bych řekl, intenzivně se popíjelo, povídalo, muzika pořád nás to pojilo, vlastně jako ta hudba, poslouchali jsme spoustu věcí a i na těch večírcích různě Morava, Sklípky, že a tak dále, tak se zase muzicírovalo a tak dále, takže to byl jako intenzivně společensky prožívaný život. Dlouho. Dlouho, až tak posledních možná bych řekl. A kdy to přestalo? Ne? Je to spojeno s tady to období s vašimi zdravotními problémy, že najednou si člověk řekne... Já o tom tak nějak asi tak úplně nebudu hovořit, samozřejmě celý život mám jako problém s astmatem, takže to je takový, jakoby docela, jako to by byla, je komplikace, ale jako zvládám to. Takže tyto zdravotní, no tak jsme seděli v hospodě, já jsme se začali usít, jak jsem šel za roh jako na pohotovost, tam mi šoupli do žíly jaksi syntofilína, a pak jsem šel zpátky do té hospody, jo, takže jsem byl takový jako nic moc, no. Ale prostě bylo to jakoby hodně společensky prožívaný, a ta etapa, já nevím, do těch 45, 40, 50. A teď už jako, teď už nám třeba, když někdo chce přijít na návštěvu, tak zavolej dopředu. No. Dobrý večer, kolegové mě nabádají, abych něco řekl. Řeknu, nebojte se, ta první půlka nebude tak dlouhá jako ta druhá.
A nebyla určitý mezník nebo etapa, nebo významná etapa vaše působení v České národní radě? Bylo to dobrý, špatný, nebo měl jsem to udělat, neměl jsem to udělat? To si taky tyko, jako říkám, jestli jsem to měl udělat, nebo neměl udělat, ale já jsem v podstatě, jak byla taky taková ta, nechci říct revoluční euforie, ale vlastně... No byla. Vlastně trochu, jo, a tak vlastně byly volby, že a teď jako mě oslovilo tehdejší OF, jestli bych nepomohl v severních Čechách při volební kampani. Tak já jsem řekl, no tak samozřejmě, že? Takže to budu krátě, tak vlastně jsem to tak jako objížděl, jsem zaspíval nějakou tu písničku, něco jsem řekl, no a pak mi to přišlo téměř jako povolávací rozkaz, protože nějaký, prostě, že tam byly nějaký, už myslím, že lustrace lehký, že jo, někde odpad a pak byly nějaký preferenční nějaký hlasy a pak najednou mi to teda přišlo, no a já jsem si říkal, to bylo naštěstí jenom na 2 roky, jo. A já jsem říkal, to jak na vojnu. Já jsem na vojně 3 měsíce, jenom pro mou nemoc vlastně jsem jako teda dostal pak takovou tu, ne modrou knížku, ale tu šedou, vytrli mi tu známku. Ale to bylo tak, jako jsem to cítil jako povolávací rozkaz. Protože já jsem si to nepřál, jsem říkal, já nechci být poslán, jsem říkal, Ježíš, zlatý člověk, všichni, nebo hromada lidí samozřejmě, se chtělo, jo, jako angažovat, jako... A jaký jste tam měl pocit v lavici, pane Bože, já sem nepatřím, nebo já jsem... Ano. A pak mi to bylo takový hloupý abdikovat, protože myslím, že nějaké 2 dámy jako abdikovali a teď najednou okolo toho se strnul, tak jako, jak to je vlastně neseriózní, vlastně objíždět tu kampaň a pak se na to vlastně jako by v uvozovkách vykašla, tak to jsem si říkal, že neudělám. Takže jsem opravdu to tam stříhal téměř jako vojáci, jako na vojně ten metr, jo, že? A ty lavice jsou malý. Tam je strašně úzko. A pak se samozřejmě přiznám, že když třeba přišel důlní zákon, tak já jsem nevěděl, která by je. Že? Je to opravdu jako práce pro profesionály, jo, takže to jsem si potom tady odnesl a uvědomuji si to, takže nejsem takový ten agresivní, když se něco nedaří, anebo mi někdo nevyhovuje. No. Každý člověk dělá třeba nějaké úlitby bohům. Není to případ Gambrinusu? Je to případ Gambrinusu. No, ale já jsem se s tím nikdy netajil, že? Jo, protože to byla jako nabídka od, myslím, česká reklamní, nějak, teď to. A měli takový jako nápad, že aby jsem udělal nějakou písničku, dokonce mi dali text, ten se mi nelíbil, ale tak jsme se domluvili, že teda se pokusím o písničku. Ten text napsala moje žena Eva a dokonce je to tak, jako to se stalo vlastně jako takovou jakoby oblíbenou písní při našich koncertech, že jsme to hrávali na závěr, jo, že jako takový skoro, jak se říká, hit, jo, takže jsem to udělal, dostal jsem za to peníze a pak to dokonce hráli na nějakých fotbalových stadionech, že jsme udělali, Eva ještě přepsala ten text trošku, jako, a tam z toho teda už žádný moc peníze nebyly, ale o to nejde, ale takže, a já si nemyslím, že to něco jaksi podřadného, nebo že jako některé ty reklamy, když jsou, jako a člověk je chtě nechtě zlídne a jsou vtipný, no tak člověk je takový rozveselený, že jo, malinko, jako jo, že to nemusí vypnout, já třeba vypínám zvuk, jo, ale když je nějaká reklama fajn, tak proč bych se nepodíval, že takže to je jenom jako práce, jako jiná, ale samozřejmě by se tím nechtěl živit. Jo, to znamená, že to občasně, vlastně v mém případě to bylo jenom jednou, takže proč ne? Oscar Wilde napsal, člověk by měl mít na cestách vždycky něco úžasného ke čtení, proto nikdy necestují bez svého deníku. Vedete si deníček? Já mám takový ne, že deník, ale občas někdy, když pak jako usínám, tak
někdy si, jak si v té hlavě přehrávám, jo, ten den nebo dva dny, tři dny, jo, a pak někdy se zastydím, že jo, někdy, jo, že takovou jako vnitřní korekci mívám, jo, to ano, ale není to deník, občas tedy píšu nějaký texty, no, ale tak ty jsou moje manželka, která jako píše básně a francouzštiny překládá básničky a tak se mi tak trošku jako tady doma posmívá, že jsem monotematický, že to je většinou o těch děvčatech a trochu jako o těch hospodách, ale já to zase se snažím vyvažovat jako tou poezí, aby to nebylo teda jednostrunný. A když píšete, vkládáte do toho své sny, už jsme mluvili o snech, že jo? Protože jsou věci, o kterých je nejlépe jenom snít. Sníte o něčem, chcete snít, tak aby se to splnilo, nebo aby ten Sisyfos tam opravdu ten kámen posadil nahoru? No, já se přiznám, že nejsem takový, a ani jsem nikdy nebyl typ, který by byl ambiciozní. Takže já jako takový ty představy nějaký přehnaný jsem nikdy neměl, dokonce už jakoby ten post-teenager, že jsem i s tou muzikou, když už jsme třeba hráli, třeba už Blue Effect, ale jako byli jsme docela jako populární, tak mě bavila taková ta vize, že ta muzika patří taky do těch klubů a do těch hospůdek. A trošku jsem měl jaksi tu představu těch starých bluesmenů, jak vlastně hrajou, a i těch vlastně jazzmenů, který taky už kromě některých těch festivalových záležitostí víceméně patří do těch klubů. Já jsem rád chodil do Reduty třeba právě, kde jako Laco D, či třeba Celula, nebo Honza Hammer, nebo X, prostě těch muzikantů, který jsem spíš jako mě bavil poslouchat jako jazzovou muziku, do dneška mě to baví. Tak já jsem měl spíš tyhle představy, takže jsem nesnil něco, že by jsem se vyšplhal na nějaký piedestal někam, nebo že bych zažil nějaký úžasný zážitky. Jediný ten už jsem lehce zmínil, byl nesněnej sen, a to byly ty Stouni. A to bylo víc než sen, no, takže to bylo jako taková, jako taky, tak, jak by to nazval, takovou jako blažeností, jo, že jsme si na tom pódiu mohli zahrát. Jo, ale jak jsem jako naznačil už tím, že jak ta muzika mě pořád vzrušuje, zaplať pánbu, jo, takže mně se ty představy už jenom tak zcukávají na ten, jo, za tři dny jedeme třeba Jirkov a teď jsem trošku nervózní, malinko, nechci říct, že depresivní, ale lehce jako nervózní, takže to tak prožívám, jakoby, hlavně i to cestování, ne úplně radostně, ale pak jako jakmile to začne se hrát, tak to je jak živá voda, jo. Takže to mě drží, vlastně bych si nedovedl představit, kdybych najednou se tedy jaksi, že jo, jsem už důchodce pár let, tak že bych najednou žil ten život jenom takový jako bez tohohle naplnění nebo naplňování. Co jste nejvíc zvědavý v životě? Někdy, když hraje Sparta, teda ze Slávy. Tak jak to dopadne? Ale nejsem nějaký fanoušek, to znamená jenom někdy, ne? Protože jsem ten fotbal hrával, že? Takže a ne, tak to já si dělám legraci. Ale mě tady ten dotaz vychází z rozhovoru, co vedl Janoušek s Verichem, a Verich říkal: Janoušku, já ještě nechci umřít, protože já jsem strašně zvědavý, jak ten svět dopadne. No, já se přiznám, že jako zvědavý v tomhle smyslu úplně vlastně jakoby nejsem. Protože když jsem zvědavý a pak se člověk začne pročítat novinama nebo internetem a ty zprávy z toho celého světa jsou tak zoufalé, jak bych řekl, konfliktní, jo, že prostě pořád někde někdo s někým prostě se drží pod krkem a prostě jako strašní záležitosti, tak já už někdy jako se bojím být zvědavý, to znamená, že se dočtu zase jenom, kde se co přihodilo strašidelného a tak dále. A člověk to zažívá i sám, jako někdy v nějaký
já nevím, prostě třeba za sebe musím říct, že jsem prostě nešel pro to vyznamenání, protože jsem se nějak vlastně nechtěl dostat do toho přímého konfliktu, protože chápu, že pan prezident byl zvolený, že máme demokracii, že prostě nejvyšší princip demokracie je volba, že hlasování a tak dále, ale zase prostě ta moje, jak bych to řekl, taková nerozumná, taková pocitová, jaksi nevole k jeho některým krokům prostě převýšila, takže já jsem se zachoval jako kumštýř, to znamená, že jsem jaksi ponížil rozum a povýšil ten cit. Že, jo, a to si myslím, že v životě je asi aspoň pro mě důležitý, že samozřejmě člověk by chtěl vědět. Jo, to je, myslím si, princip jako života, prostě jako se dozvídat, vědět. To lidstvo se snaží dozvídat. Že? Ale pak jsou situace, nebo my, kumštýři, to tak rozšířím, že my vlastně spíš jako prociťujeme ty věci. My nemusíme tolik vědět, ale jako spíš jako cítit, a že to je taky jakoby řekl naplnění života, jo? Že člověk může toho nevědět moc, jo? A ani to myslím, že nejde, protože prostě myslím, že Sokrates to řekl hezky, vím, že jediné, co opravdu vím, je, že nic nevím. ale to prociťování a ten život prožívat a mít z něho občas, když se zadaří radost, tak to, když se někomu podaří, tak to je senzace. Samozřejmě si uvědomuju spoustu, a vím tady kolem, spoustu lidí, kteří žijou neradostný život. Prostě existenční problémy a tak dále, různý choroby, prostě úmrtí, jo, to všechno, ale to, když v životu patří, je to teda jako strašný, ale tam já tu svou zvědavost jaksi nepostrkuju. Takže já ji postrkuju spíš do toho prožívání.